Jedno víno. Pro vás pár minut při výběru. Víte, kolik práce v sobě ale skrývá jedna sedmička? V každé je kilo zdravých hroznů. Každá oblast se do nich podepsala jinak. A každý z nás má svůj rukopis. Jeli jsme kolem každé hlavy ve vinohradě. Od února do září. Báli se mrazu, sucha, grub. Ve sklepě jsme na mojich čkali. Někdy půl roku, někdy dva. Dali jsme do toho všecko, co nás naučil otec. Děda, náš vinařský spolek, škola. A co jsme se dozvěděli ve světě. A nakonec je to jak s dítětem. O které se stará. Taky byste ho svěřili jenom do dobrých rukou. A my vám věříme. Víte co? Teď si ty naše vína spolu vypijeme. Zkuste na nás myslet těch pár dní. Až budete příště vybírat. Podpora moravských vinařů je ta nejpřednější možná věc. Dělá se pitím vína. Děkujeme, že s vámi vína z našich vin žijí. Děkujeme. Ergo, to je dobrý.